Marianka tu není? Šla do sklepa. Ty už zase brečíš? Krájím cibuli. Jsem tu byl včera, brečel jsi taky. Protože mi hodila horký brambor za límec. To víš, učení, mučení. Jednou to všechno oplatím. Ušlám s ním z 10 bílku a celý kotlík vyklopím na drdol. No. Jsi ještě moc mladý, aby jsi vyskakoval. Marianka je po celém kraji vyhlášená kuchařka, a těmu tě rád, že od ní něco odkoukáš. Až z tebe bude mistr kuchyně, tak ještě přijdeš poděkovat. Vždyť mě k žádnému vaření nepustí. Pořád jenom něco krájem, loupu, škrábu nebo strouhám. No, to musí kuchař taky umět. Co tu chceš? Tady jsem ti přines čerstvou zeleninu. A taky jsem se přišel zeptat, jak se po ránu máš. Když tě vidím, tak špatně. Máš špinavý boty, budu muset po tobě vytírat šlápoty. Co bublanina? Peče se. Ale je ráda, když se na ní člověk občas podívá. Pochválí, jak se krásně červená. To tebe ani nenapadne, ty trdlo kuchařský. Cibule se musí krájet jemně. Měl se učit dřevorubcem s polenem, by si srozuměl líp. Co to? Kam to sypeš, ty moulo? Tohle to je čistá pánev, co? Nejde vydrhnout, je moc zašla. Všechno jde, hlavně když ručičky nejdou dozadu. Vem si jinou, umeju si jí sama. Kdybys mohl takhle dát pucovat kozám ocasy. Pojď sem, pojď sem. Kolikrát jsem ti říkala, že plechovej kastrol se musí drhnout vodou ze syrových brambor, co? Co? No nejmín 100krát. Nezlob se na něho, Mariánko. Žádný učenej z nebe nespadl, tak on to všechno časem pochytí. Hele, nepleť se mi do toho, kořínku. Taky ti neradím, jak máš sázet petržel. Zeleninu si přines, tak zas můžeš jít. Taky jsem ti přines něco voňavýho. Co to je? Kytička špikrnátu. Jinak taky levandule zvaná. To se dává do jídla? A do jídla? Pod polštář. Při spaní přivolává voňavý, dlouhý, modravý sny. Děkuju, nechci. Voňavý sny mívám i bez špikrnátu. A něco ti řeknu, kořínku. I kdyby byly dlouhý, jak lednová noc, ty se do těch mých snů stejně nevejdeš. Myslel jsem to dobře, Mariánko. Radši se starý, aby bylo dost koření na zimu. Potřebuju bazalku, dobromysl, saturejku a tymián. A rozmarín už mi taky došel. S touhle špetkou posypu akorát tak kohoutka. Všecko bude, jen co nasuším. Koření budeš mít, habaděj. A taky mám pro tebe novinku. Dostal jsem od kamaráda semínka rostliny, kterou tady neznáte. Prý se jí říká zázrak kuchyně. A dodává pokrmům báječnou chuť. Žádná kuchařka se bez ní neobejde. Zázrak přines. Ale tuhle zbytečnost si steč za klobouk. Co není k jídlu, do kuchyně nepatří. No, tak ona někdy zbytečnost není tak docela zbytečná. Mariánko, kdyby ses přišla ke mně podívat na zahradu, dostala bys přívětivější náladu. Kvete tak krásně, že až srdce plesá. Na plesání mají čas leda zahradníci. Hele, nezdržuj mě, kořínku, a jdi si radši povídat s květákem. Já musím dovařit oběd. Ten špikrnár ti tu přece jenom nechám. Vylez! Vylez!
rozepět si pod stolem. Tak. A budeš škrábat, až budeš mít bramborový mozoly. Ještě kousek? No. Ne, ne, ne. Dej to radši se stolu. Vzácné paní nechutnalo. Ale to víš, že chutnalo. Jenomže se nevejdu do žádné sukně. Za chvíli mi začnou říkat paní Bobrlíčková. To by si nikdo nedovolil. Vzácná paní je pořád ještě štramanda. Jen nech být, Emilko. Já vím své. Za mlada mi stačilo olíznout žičku. Dneska už se nemůžu dočkat oběda. A víš co? A dej mi ještě kousek. To podej. Co má stará ženská na tom světě jiného, než tu dobrou baštu? Ona se mi ta chuť a vůně tak nějak přilepí na jazyk. Šoupne po něm až do žaludku. A tam pěkně hřeje. No a taky někdy pálí. A tlačí. Tak tahle bublanina vzácnou paní tlačit nebude. Je nadejchnutá jako holubičí peříčko. Mařenka si na ní dala záležet. Co pak ta tvá neteř, to je kuchařka k pohledání. Vždycky se divím, jak taková naježená holka dovede vykouzlit takové dobroty. Mařenka není zlá vzácná paní. Má jenom nešťastnou letoru. To po tatíkovi, to byl taky takový hádavý kakabus. To víte, je na světě sama. Jako ta čekanka na poli. A to nikomu radosti nepřidá. A jenom jí pořád neomlouvej, Emilko. A řekni rovnou, že zůstal na ocet. Každá holka v jejím věku už vodí za ruku zapatně. A vždy do ní pořád hučím, aby se už koukala vdát. Zítra budu mít návštěvu, Emilko. Přijede bratránek Arnošt. Musíme ho uctít. Vždycky mi přinese nějakou roztomilost. Vidíš, zrovna posledně mě přivezl tuhle krásnou věcičku. No škoda, že nevím, co to vlastně je. Mohli bychom milost pánovi nabídnout husí krk, nadívaný jatýrky, to je náramná delikatesa, a jako moučník meruňkové knedlíky. Posledně se pán zmínil, že se po nich může s prominutím utlouct. Já jsem přece jen ten druhý kousek neměla jíst. Už zase. Večeře tě lehonka, ano. Studená jen o třech chodech. Pořád se přejídáme, milie, a to je tvoje vina. A přijde mě obsloužit Maška. Jak vidím ten její kukuč, hned mě přejde apetit. Člověk si na chvilku odskočí a už se mu tady usadí darmožro. Ticho, nerušit. Poslouchám polívku. Zpívá mi v žaludku krásnou játrovou písničku. Ale jedeš mi o to, Hrnku. Kdo ti to dovolil, dětku, plesnívá? Blaho, slast a lahoda. Řekl bych, že je to skoro šmakovnější, než srnčí bobky na smetaně. Jaký srnčí bobky? Tohle to je knedlíčková polívka. A žádný štětinatý dědek mi do ní nebude strkat nos, nebo mu ho urazím. Božská chuť. Tu polívku, tu musela vařit královna všech kuchařek. Tu polívku jsem vařila já. Ale ne pro kdejakýho hadrníka. Koukej na to, tata, odplejsknout z mý kuchyně. A která pak ty seš? Že ty seš příbuzná ty ježibaby, co snídá jedovatý mu chomůrky. To jsem znal jednu ochechuli, ale ta byla zdvořilejší než ty. Když přišel host, všechna čest, nabídla mu aspoň na cibulce opražený střevlíky. Já ti dám střevlíky.
Říkáš to? Nebo tě kvajznu, že budeš samá modřina? Ty! Člověk se nemá pro nic za nic vztekat. Člověk si má denně udělat aspoň 3 malé radosti. Že tu ječíš jako meluzína. Vzácná paní, ať si dáčí zacpat uši. Co se tu stalo? Nějakej dědek v kabátě, co vypadal jak okousaná kapusta, se mi z ničeho nic začal roztahovat po kuchyni. A najednou mi zmizí jak pára nad hrncem. Aby to tak byl hádalík. No jo, nikdo jiný by si do zámecké kuchyně netroufal. Hádalík nebo troufalík, nadělá mi tady pěknou paseku. Jenže hádalík je čarodějný dědek. Kdyby se vzácná paní dozvěděla, že ho vyhnala, nejspíš by jí trefil žlak. Teto Emilko. Takovýho otrapu by vypoklonkovala sama. Moc se mýlíš. Posadila by ho pěkně ke stolu a my bychom ho museli uctít zrovna jako pana Arnošta. Hlouposti. Žádný hlouposti. Poslouchej. To už je dávno. Ještě jsi byla na houbách. Naše paní tenkrát nebyla Salvie, ale obyčejná Slávka ze Lhoty. Sloužila na zámku taky jako kuchta, jenže na rozdíl od tebe, milá Mařenko, každého, kdo přišel, pohladila přívětivým slovem a oči měla usměvavé, jako dva kvítečky. Co to teď má jako špendlíky? Ale laskavost se jí vyplatila. Zrovna tak, jako se nectná huba nevyplatí tobě. Jednou se do kuchyně přimotal hádalík, ona ho pohostila a děda jí za to daroval krumlouše. Krumlouše? Kouzlo, který polkneš jako pilulku a ono způsobí, že se do tebe na první pohled zamiluje ten, koho si vybereš. To snad ne. Ale ano. No a do Salvie se zamiloval neboštík zámecký pán. Udělal z ní milost, paní, no vidíš, a my teď kolem ní musíme poskakovat. Škoda, že jsem to nevěděla dřív. Taky bych mu podstrojila. Škoda, škoda. Seš na každýho jako drátěnka na připálenej pekáč. Hádalík je prevít a zná i jiný čáry. Je potouchlý a zlomyslný. Jen aby na tebe neseslal nějakou patálí. To je krása. Kam na ty zábavné věcičky chodíte, Arnošte? Drahá sestřenko, mám tajného dodavatele podivuhodností. Pošlete ho taky ke mně. Udělá tu dobré obchody. Ale to je vyloučeno, drahá Salvie, to je vyloučeno. To by se mě zbavila potěšení nosit půvabné paní půvabné dárky. Račte si pochutnat, vzácná paní. A vy taky, milost, děkuji, pane. Toto voní. Drahá sestřenko, já se vám musím k něčemu přiznat. Já se třesu. Ano, já se doslova celou cestu třesu na váš moučníček. Tak si dejte dobrou chuť. Dobrou chuť, drahá Salvie. Emilie! Ještě kapánek tvarohu? Co se nám to strčilo na talíř?
Vzácné paní nechutná? Ne, to nejsou kliniky. Tvrdé. To jsou dělové koule. To není možné, vzácná paní. Mařenka si s nima dala tolik práce. Ta tvoje Mařena je výlupek všech kuchařek. Takovéhle kliniky jsou dobré teda na zatloukání hřebíku. Nebo by se s nima mohli porážet kuřáky. A taky by se s nima dali střílet brnění. Ale sestřenko, sestřenko, to je velká vzácnost. Vůbec nevím, jak se to mohlo stát, vzácná paní. Je taková ostuda. Klid. A zrovna, když máme hosta. Klid. Je snad klepka, klepka. Kdo mě trefí ten šlak? Klid, dráze, střenko, klid, klid. Nesmíte se rozčilovat. Říká se, že když se člověk po obědě rozčilí, tak může dostat taky tu škytavku. Odnes to. Odneste to, prosím ano, vás. Prosím. A tomu kuchařskému bubákovi věřit, že jí utrhnu uši. Vzácná paní zrudla jako krocan a hudrovala ještě víc. Nejradši bych se hanbou propadla do země. Co z toho vyvedla holka nešťastná? Ty knedlíky byly lehonký a buclatý jako jindy. Za to může tenhle mezulán! Kolikrát jsem ti říkala, že těsto se má zadělávat od dřičího kostýmu, co? Co? Tohle ti nedaruju! Počkej, až tě chytím, já s tebe nadělám trpasníky! Nech toho pluka na pokoji, že se nestydíš. Těsto si zadělávala sama. Ale on mi přitom pořád koukal do mísy. Za to může zahradník. Pěstuje merunky jako vlašský ořechy. Meroňky byly dozrálí a měkoučký, na nikoho to nesváděj. Zkrátka jsi uklonila ostudu. Když jsem ty knedlíky vylovila z vody, jenom se rozplývaly. Přece jsem je ochutnávala. Asi se jim nelíbilo, že ses na ně mračila, tak cestou do jídelny stvrdly. Já teda nevím, jak se to mohlo stát. Knedlíky, špalíky, buky, suky, broky, hřebíky a floky, tvrdlíky. Knedlíky, špalíky, buky, suky, broky, hřebíky a floky, tvrdlíky. Mařenko, to byl knedlíkovej skřítek. Postrach všech kuchařek. V který kuchyni se objeví, tam se neuvaří pořádnej knedlík. Ani s povidlím, ani se zelím, ani k omáčkám. Budou z nich jen samý tvrdlíky. A je po záhadě. Toho jsem musel nasadit jenom hádalík. Ten nezad! Až ho někde potkám, já ho roztrhám na cucky. To se ti s čarodějným dětkem nepovede. Jsme v pěkný polízanici, ty i já. A víš, jak si vzácná paní na knedlíky potrpí. Až to zjistí, obě nás požene ze zámku. A jestli víš, kam se vrtnout, já tedy ne. Co mám teda dělat, teto Emilko? Jít poprosit hádalíka, aby toho zatrápenýho skřítka zase odčaroval. Prý přespává v pastoušce v Bukovým lese. Takovýho neřáda o nic prosit nebudu. No, však tě neubude. Když jsi tu polívku dovedla zavařit, tak si ji pěkně sníš. Zaječí paštika. Hostičky s kmínem. Husí stehnisko. A pokroutky s cukrovou polevou. Abyste nechroupal pořád strnčí bobky. A můžeš si do toho pustit, dětku. No. Vlastně, dědečku. No, proto. No to je úplná hostina. To si snad ani nezasloužím, viď, Matildo? Vždyť to je lehká večeře. To naše milost panička to spořádá třikrát tolik. Mm.
Tady jsem vám na zítra udělala svíčkovou omáčku. Je, svíčková. No tak, tu já mám ze všeho nejradši. Safra, holka. Ty se ale umíš trefit do kutě. No, uvařila bych i knedlíky, ale nejde to. No, to je škoda. Svíčková bez knedlíku je taková, taková nanicovatá. No to se ví, jenomže mě v kuchyni řádí knedlíkovej skřítek. No tak to je úplná pohroma. Bejt v té kuchyni kuchařkou, tak to se jdu rovnou utopit do bahňáku, viď, Matildo? Dětku, jeden počouchá. Kdybyste mi toho pumprdlíka odvolal, tak bych vám ty knedlíky přinesla třeba zítra až sem. Teda, kdybyste byl tý dobroty. No, tak jestli pak víš, kuchařinko, co je na světě zadarmo a bez námahy. Moc věcí ne. I pro tu jahodu se člověk musí schejbnout. Nevíš, nevíš. Tak já ti to prozradím. A zadarmo a bez námahy. No přece úsměv. A zamračení. No, radši ty se umíš líp než bouřnej mrak. No, ale knedlíkovýho skřítka ti vykvartíruju, jen když se na mě hezky usměješ. No, jestli to svedeš. Co bych to nesvedla? Tak to je úsměv jak kapka medu v hrnci s octem, viď, Matildo. Ale dobrá vůle z daru půle. Tak platí, jo? Zítra mi přineseš ty knedlíky. A budou měkoučký, žádný strach. No přece si na tom nevylomím zuby. Teda, dětku, kdybyste nebyl takový plesnivec, já bych vám vlepila i pusu. Upeču vám bábovku s mákem. No a taky vám tady uklidím. Teď to tady máte jak v myší díře. Pověsím záclony a přinesu polštář. Vyšívaný. No. To je najednou péče. Když Sojka cukruje jako hrdlička, to jí moc nevěřím. Ty po mně něco ještě chceš. Vyď cukroušku, Sojko. Jo. Kouzelní krumlouše. Slyšela jsi to, Matildo? Můj moudrý ptáčku, ona chce po nás takovou vzácnost. A nač pak je potřebuješ? No, chtěla bych se vdát. No, to klidně můžeš. Jiný holky se taky vdávají a dej jim to i bez krumloušů. Jenže já nemám ženicha. A lidi se mě pošklívají, že zůstanu na ocet. Já bych chtěla nějakýho, aby to byl velký a nobl pán. Aby všichni uschli vzteky a pukli závistí. A malej by ti nestačil? Ne. Tak dáte mi ty krumlouše. Nedám. A proč ne? Protože nemám rád chtivý a hádavý ženský. Tak si je strčte za klobouk. Bez tak to budou sušený krovky od nějaký hávěti. No. A co vlastně máte rád, dědečku? Dobrý papání a hádání. Ale docela jiný než ty. Já mám rád hádanky. To je takový moje vášeň a můj koníček. No ale dobrýho jídla vám můžu dát, že se nestačíte olizovat. A hádanek těch znám taky dost. No jo, ale to bys mi musela položit takovou, kterou já bych nerozmotal. A to se ti nemůže podařit. Když se mi to podaří, dáte mi ty krumlouše. Dám. Tak dávejte pozor. No. Malý domeček, plný koleček, co je to? To si dávej hleda veverkám. Já mám radši tvrdší oříšky. Poslouchej, kuchařinko, jaký je rozdíl mezi hodinama a dědou hádalíkem? Nevím. Když se hodiny natáhnou, tak jdou. A když se natáhne děda hádalík, tak hajinka a spínka. Dětku, jeden! Zítra budeš louskat tvrdší oříšky. Jen počkej. Co na to říkáš, Matildo? Tak, ještě příbory a máme to.
Teto Emilko, neznáš nějakou hádanku? Neznám. Vlastně, počkej. Když jsem byla malá, sedávali jsme u ohníčku, opékali jablka a dávali si hádanky. Malý domeček, plný koleček, co to je? Ale to by uhodla i veverka. Nějakou tyši neznáš? Tady jsi, Emilie. Všude tě hledám. Vždycky si jinde, než kde máš být. Stalo se něco, vzácná paní? Zase se mi utrhly tři knoflíky, ty je snad přišíváš pavučinou. Hned to spravím, vzácná paní. Jen co to tu doděláme. Chtěli jsme dneska uklidit příborník. Příborník počká, ale já musím do města. Jak vzácná paní poroučí. A v neděli chci mít slavnostní svačinu. Zase se mi ohlásil bratránek Arnošt. Tentokrát sebou přiveze Markýze. Už dávno mi to slibuje. Tak, Maško, koukej se napravit reputaci. Žádné knedlíkové ostury, nebo bude zle. Svačina bude, jak se patří. Milostivá paní se může spolehnout. No proto. Slyšela jste to, teto Emilko? Pan Arnošt sebou přiveze Markýze. To bude určitě nějaký moc velký a nový pán. Jo. A nenajedenej zrovna jako pan Arnošt. Nic jiného nedělám, než přišívám knoflíky. Zácná paní je teď hotovej bumbrliček. Voní. Co to je? Zázrak kuchyni. To je sušený. Báječný koření. Vypěstoval jsem je z darovaného semínka, víš, jak jsem ti říkal. A na tvou počest jsem koření pojmenoval Mariánka. Máš radost? Jo. Hodí se do polívek a no, i do jiných jídel. Kuchařka, jako ty si s Mariánkou určitě poradí. Až něco dobrýho ukuchtíš, tak mi dej vědět. Přijdu ochutnat. Na nějaký hokus pokusy teď nemám vůbec pomyšlení. Já mám jiný starosti. Já nevím, kde mi hlava stojí. Počkej, Kořínku. Neznáš nějakou hádanku? O Mariance? O čemkoliv to je fuk, hlavně těžko, aby ji nikdo neuhád. Neznáš. A jo, já si vzpomenu. Eniky, Beniky, Kliky B, Abr, Fabr, Domine, Elce, Pelce. Ale teď to je říkačka, Kořínku, žádná hádanka. Jestli chceš, tak já ti poradím. Stojí tři oslové ve stáji. Který z nich je nejchytřejší? Hele, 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 nedělej si ze mě šprťouklata. Teda, Kořínku, já jsem v životě neviděla tak natvrdlýho zahradníka. Kdyby hloupost kvetla, ty bys byl samý poupě. Tak až vykvetu, to poupě ti přinesu místo koření. A budu si přát, aby na mě vyrostly samý kopřivy. No. Abych tě z toho smíchu nevyléčila. Který ten osel je nejchytřejší? Ten nejmenší, ty druhý, to jsou větší oslové. No jo, to je pravda. A znáš hodně takových hádanek? No, nejmín tři tucty a málo kdo je úhodné. Tady se posadíš a všechny mi je vyjmenuješ. Teď nemůžu. Brnu hrnec. Je moc přičmoudlej. Budu si asi muset nastrouvat syrovej brambor. Ty, nerozčlení s přičmoudlinou? Koukej, ať si u stolu. A povídej. Nebo počkej. Já si to radši napíšu. No, jenom jestli si na všechny vzpomenu. Když ne, tak ti pomůžu. Pěs! No tak! Možná by se mi vzpomínala. No? Kdybych mohl jít zítra domů na posvícení a zůstat tam i v neděli.
zůstaň si tam třeba do pondělka do rána, hlavně když ty hadanky ze sebe vysypeš. Tak, sletěl pták bez pérák. Sletěl pták bez pérák. Na náš strom bez listák. Na náš strom bez listák. Přišlo ani bez zubátko a snědlo to bez péřátko. Bez listák, že ne. Bez pérák. Aby to povyrostlo, musí to žblunknout do vody. Co je to? Knedlík. Dobře se uvařila. Ale já na to mám taky zásluhu. Knedlíkovýmu skřítkovi se v tvý kuchyni moc líbilo. A dlouho jsem ho musel přemlouvat, aby se vystěhoval. Víď, Matildo? Dědo, poslouchejte. Co visí na stěně bez hřebíku? Pavučina. Do čeho nemůžete udělat díru? Do vody. Safrana, dětku, co pak všechno víte? Jo. Bo co ty seš hezčí, bo to já jsem chytřejší. Kam ani nejzvědavější člověk nestrčí nos? Do ohně. Ale tahle bude těžká. No. Tu neuhodnete. Má dva rohy, žádný nohy. Když to vsoukám do břicha, ani mě to nepíchá. Všecko známe, všecko víme, všecko hravě rozluštíme, viď, Matildo? No, kuchařinko, to je přece rohlík. Vaří se to, peče se to, smaží se to, nejí se to. Špejle o ty trnici. Rom do tebe. Co je sladší než me? Nic jinýho než spravedlivý spánek. To mě vlastně připomíná, že je čas jít na kutě. Byť, Matildo. No a kdo za vás bude hádat? Nikdo. Po dobrým jídle nehádat. To se mi chce být. A já ty krumlouši potřebuju. No jo, tak to máš smůlu. Nepoložila jsi mi hádanku, kterou bych rozluštil? No tak hold, žádný krumlouše nebudou. Ty, já bych tě nejradši majzla, že byste vezmel masnej flet. Dejte mi to kouzlo. Dědečku hádaličku. Nedám. Proč ne? Už jsem ti to přece říkal, protože nemám rád chtivý a hádavý ženský. Já vlastně nemám rád vůbec žádný ženský. Leda takový, co dovedou pohladit. A jsou milí a vlídní. Hotový nektar. Taky bych chtěla, aby mě někdo pohladil. O tom se mi jenom zdá. No, to máš, holka, těžký. Kdo by pohladil Ježka? Ale já ty krumlouše musím mít nejpozději v neděli. To já už budu dávno za horama. Slíbil jsem krumlouše jedný polednici. Zamilovala se do hajnýho, jenomže on zaskouká po jiný holce. No, ale to mě přece nemůžete udělat. Mějte se mnou slitování, dědečku hádaličku. No tak dobře, no tak, abys na mě nevzpomínala ve zlým, tak se zítra u tebe stavím na dobrý večeři. Ale naposledy. A to si zapíš za uši. Bez hádanky krumlouše nebudou. Viď, Matildo? Dobrý večer přeju. No to je dost. Už jsem myslela, že jste na mě zapomněl. No, málem jsem zapomněl. Ale jak jsem šel kolem vašeho zámku, udeřila mě do nosu arcilibá vůně a tak jsem si hned vzpomněl. No bodeď! To vás přes něj praštila vůně z mý buchty. Posaďte se. Pekla jsem vám hádanici. Vemte si. Je dobrá, je studena. Na mou čest, kuchařinko. Po týhle dobrotě by se olizoval i sám císař pán. A proč se to jmenuje hádanice? Zapekla jsem do ní těžkou hádanku. Tak to si pochutnám dvakrát. Kuchařský hádanky louskám ze všech nejradši. Tak, co mám uhodnout? Vyjmenovat všechno, co jsem do hádanice dala.
a nic nevynechat. Ne, nevynechám ani špetku soli. Tak jsou tam brambory, mouka hrubě mletá, kvásek, vajíčko, trošku mlíčka, sádlo, husí, samo sebou spousta česneku a nahoře je to posypaný mákem. Hm. No. No a dál? Co to dál? Hm. No pak je tam takový jakýsi koření voňavý. To bude nejspíš tymián. Žádný tymián! Ne, tak... No tak, no tak to bude bazálka. Taky ne! Ne? To... A už to mám! Libeček! Houby libeček! A nevíte. Zase takový vševětnej jste. Řekněte, že to nevíte. No tak, tak to nevím, no. Teď a dětku, to... vy jste mě udělal takovou radost. Přivoňte si. Tohle to je v hádanici. Tak to vůbec neznám. Takové koření u nás v lese neroste. Roste v naší zámecké zahradě. Je to Mariánka. Vypěstoval je pro mě náš zahradník. No, to je šikovnej chlapík. A kdybys ho poprosila, možná, že by ti vypěstoval taky něco jinýho. Něco na vlídnost a na laskavost. Pak už bys krumlouše vůbec nepotřebovala. Ale dáte mi ty krumlouše. Ale to víš, že dám. Vždyť jsi je na mě vyhádala. A za odměnu si na cestu vezmu kousek té hádanice. Nejdřív to kouzlo. No tak dobře, poslouchej. Má to kvítek, ale nemůžeš si k němu přivonit. Má to ucho a nic to neslyší. Má to čepičku, ale nemůže jí smeknout. A má to hubičku a nemůže to mluvit. Co to je? Nevím. Je to tady, v kuchyni. A když to najdeš, najdeš i krumlouše. Zatrápenej dětku uhádanej. Jsem holt. Starý hádalík, tak hodně štěstí. Má to kvítek a nemůžeš si k němu přivonět. Má to ucho a nic neslyší. Má to čepičku. Může ji smeknout. Má to hrbičku. A neumí to mluvit. Konívka je to. Mařenko, já myslela, že už spíš a ty tu zatím lezeš po vejškách. Teto Emilko. Co to je? Křížaly. Ne. Kouzelný krumlouše od dětka hádalíka. Úplně stejný, co za mladá dostala naše milost panička. A pak se s ní oženil zámecký pán. Tak na to si musím sednout. Já je teď s ním a zítra se do mě zamiluje ten markýz, co k nám přijde k obědu. To, Emilko, že mě necháš obsluhovat u stolu. To víš, že nechám. Přece ti nebudu stát ve štěstí. Akorát mám strach, aby ses neukvapila. No. Nejdřív by si z toho pána měla prohlídnout, Mařenko. No, by to nebyl nějaký opelíchaný dědulín. To bys to, pane, chytla. Ať si. Hlavně, když to bude velký a nobl pán.
Přeju dobrý odpoledne, milost páni. Sladká melodie, jako můj svatební koláč. Vrátila mě na chvilku do dívčích let. Škoda, že to je tak dávno. Vy vždycky víte, jak mi udělat radost, milý bratr. Vy mě taky, drahá Salvie. Vy mě taky. Vsadil bych se, drahá sestřenko, že tam ty kremrole jsou zrovna tak sladoučké, jako byl váš svatební koláč. Jsem já to hostitelka. Vaško, nám dej milost pánovi kremrole. A nalej mu do kafička smetanu, má to rád. Pro koho je ten třetí šálek? Milost paní, se hráčila zmínit, že dnes přijede pan Markýz. On nepřijel. Přijel? Ale budeš mu muset dát smetanu na talířek. Tamhle je. Kocour ze vzácného chovu. Jmenuje se Markýz. Mariánko, stalo se ti něco? Nestalo. Nepláč. Každý trápení jednou pomine. Zrovna tak, jako se utiší povětří. Na, utři si oči. Kořínku, můžu tě o něco poprosit? No, proč bys nemohla? Neznáš náhodou nějakou bylinku na vlídnost a laskavost? No to víš, že znám. A zrovna mi roste na zahradě laskavec, zvaný taky amarant. Někdo si myslí, že je to obyčejný plevel, ale já vím, že má divotvornou moc. Když ho máš nablízku, usmíváš se, i kdybys nechtěla. Přinesu ti ho v kořenáči, chceš? To by bylo od tebe moc hezký. Víš co? Vem si buchtu. No to si vezmu rád. Je v ní ta tvoje Mariánka? Mm-hmm. Taky to moje nešťastný hádání. Jenom neplač, Mariánko. Co tě tak potrápilo? Nechceš mi to povědět? Ani ne. Kořínku, nemohl bys mě ještě jednou pohladit? Třeba stokrát, když budeš chtít. Ten kocour žárlí. Kouká se na tebe, jako by se do tebe zamiloval. Kouká se na mě jako čertisko! Jdeš mě z kuchyně, Belzebube. Tak ty nepůjdeš! Počkej! Udělám z tebe štětku do komína! No tak, Mariánko, kdo nás má rád, toho nemáme odhánět. I kdyby to byla jenom němá tvář. Vidíš, Kořínku, už se zase hádám. Já už jiná nebudu. Ale budeš. Jdu ten laskavec natrhat radši hned. Kořínku! A nemohla bych jít s tebou? Můžeš? Kocoura vezmeme s sebou, hm? No tak pojď, Markýzi. Hmm.